dobrou novinu. Koukejte na kanál Izer Deňáru, zakupte si kanál, baví rodinu. I politici před vámi knihy na polici, vědomosti střední, umělci i politici neví, oč tu běží. Od pravých jen nepoznáte v negližení v obleku, někdy jezdí do smíchu a někdy zase do breku. Konečně tak, na koho to vlastně děláte? Svět ve vašem pokoji, nového se nebojí, ale kanál Izer před vámi tu obstojí. Kanál Izer pro vás, riskoval by pro vás. Jo, je to všechno připraveno, kamery jsou pořádné. Osvětlovači. Jo, jedem na plno, dobrý. Kde jsou od dekorace, od stavby? Jo, děkám pro hřebíky, já. Pozor, blíží se zahájení vysílání. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, teď. Ježíš, čem to dělej, když to nestíhneš. Dobrý večer, vážení televizní diváci. Mám tu čest vás přivítat u zahajovacího prvního vysílání nové nejlepší soukromé televizní stanice kanál Izer 1. Pestrou skladbu pořadů zahájíme jak jinak než prvním generálního ředitele, viceprezidenta a majitele firmy pana Vasila Pokorného. Čendo, probo, jak si to snul? Samozřejmě, já bych to stihnul, co večer, já bych to stihnul, nebo takhle. Ideální teda. Proč na mě svítí to červený světilko? No, tak to je kamera teda, no. To je pěkný prut. Dobrý den, jmenuji se Vasil Pokorný. Jsem generálním ředitelem, viceprezidentem, majitelem, mozkem nejlepší nezávislé soukromé televize. Hned od prvopočátku se snažíme průměrnosti a balastu prvky tak typickými pro u nás dosud vysílající televize. Daří se nám to nejen díky geniální programové skladbě, ale zejména díky fantastické technice, ať už v oblasti zvuku a nebo v obrazu. Vysíláme v PALu, vysíláme v SECAMu. Co se týče zvuku, vysíláme HiFi Stereo Dolby. To znamená, že každý milovník CD kvality si skutečně přijde na své. Reklamy budou v kratičkých blocích, které odpovídají světovému stavu. Žádný film nebude přerušen reklamou, ať již přímo, anebo skrytou. Pardon. A strohku. A nyní mi dovolte, vážení diváci, abych vás velice krátce provedl sídlem naší stanice. Zasraný metro. Jistě jste si povšimli, že divá část, potažmo všechny prostory naší televize, jsou umístěny v městské kanalizaci. A to hned ze podu. Za A. Prostory jsou v centru Prahy. Za B. Nehodlali jsme platit tak vysoké nájmy v povrchové drahé zástavbě. Ušetřené peníze raději věnuji pro vás, pro diváky, na dobré televizní pořady. Je to věc strategická, neboť každý divák má s námi přímý kontakt. Ostatně i magistrát souhlasil s naší, neboť kanalizace tak dostává smysluplnější, skutečně smysluplnější účel, než ubikace pro nejrůznější nejrůznějších individuí. Ale již při prvním našem vzájemném sami poznáte, že se nám podařilo stmelit kolektiv skutečně. Boženko, no co pak je? Tam, Krysa! Dosti slov, ukaž mi činy.
Je již tedy čas na pravidelnou rubriku, která otevírá naše vysílání. Připraveno je Studio 4. Jsou fóry. Člověče, co tady chrápete? Dělejte, bojte se, kolik lidí máte první vstup, jo? Vaše smlouva. No, včera přehrozenoval. On se to nestane. Dobré, čestné ráno, vážení televizní diváci. Vítám vás při Studia 4. Jsem rád, že se mohu s vámi setkat už takhle po ránu. Všechny vás, kteří musíte stávat v tuto nelidskou hodinu, tak jako já. A nejprve se podívejme, o čem dnes vlastně bude řeč. Hebel, jo, hodně se to budete. Pozor na tisk, kde mít. Pozor na dětelů. O čem bude řeč? To zatím sám nevím, takže se zatím jděte zacvičit. Nech mě spát, vole. Zacvičte, nebude to jen tak něco, protože si tady začneme pěkně z ostra. A raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, plus změna. Dva, tři, čtyři, raz, dva, čtyři a pěkně a kolena k bradě. A raz, dva, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, tak to by stačilo. No, no. Takže jsme se hezky rozhýbali po ránu, no a mě už nezbývá, než představit dnešního prvního hosta, kterým je Jirka Korn. Jirko, ahoj, dobré ráno. Hned na úvod jedna otázka, jako mimo soutěž. Jak je možné, že jsi po ránu takhle... Já jsem ještě nespal, my jsme oslavovali dotočení nového videoklipu. No jistě, a teď? Kde natáčíš? Kde koncertuješ? Jak se máš? Zkrátka, co děláš? No tak teďko připravujeme se skupinou UNO nový program, točím novou disku. No, točím novou disku a chystá se velká promoční hra po celé republice, no. No, a mě by ještě zajímalo, kde tě můžou vaši fanoušci vidět. No tak, šňůra, začínám v listopadu, jen tak namátkou, 9. je tam Rožmitál pod Třemšínem, 10. je tam Hodkovice nad Mohelkou, 12. Mníšek pod Brdy, 15. Třebichovice pod Orebem, no a tak dále, přijďte všichni. A tak dále, a tak dále. Nicméně mluvil jsi o nový desce, vzpomínáš si? No jistě. No a co tam bude kromě písniček, teda za písničky? No tak vlastně to dvojalbum, na ty jedný stepuju a tancuju, na ty druhý tam se objeví remixy starých šlágrů. No a jaký máš na mysli? No tak jsou to pecky typu, já nevím, Iveta, Windsurfing, Bantam, Karel Nese a Sýča. No to je kafe. No nebo ta moje oblíbená, můj dědeček mě učí vevel jůl. No jistě, no a ten nový klip máš sebou? No jistě. Tak asi se ho rovnou pustíme, Jirko, já ti děkuju za návštěvu, no a novej klip. Byli jsme dva. Ty a já. A zatímco se ostatní hnali dál vpřed, já ležel ti u nohou a patřil ti svět. A pak si řekl, že nejsem nic. Co dál? Co teď s tím? Já jsem si řekl jen, že už to vím. Jednou je hůř, jednou je líp. Život tě mi jednou povznes i skřík. Jednou si nic a jednou si král. Speed.
Koukám se na hodinky a zjišťuju, jak nám to dneska pěkně uteklo. Ale než se rozloučíme, ještě aktuální předpověď počasí. Já vám, vážení přátelé, ani dobré jitro přát nebudu, protože vyhlídky na dnešní den nejsou nikterak rožové. V úvodu naší relace si prohlédneme pohyblivé obrázky z naší geostacionární družice, které nebudou úplné, protože vlivem špatných povětrnostních podmínek nad naším územím naše družice V315 spadla nedaleko Chrudimi. Po přepnutí myši na první obrázek. Ano, už to vidíme. Vidíme nádherně dvě tornada, která v současné době žádí v západních Čechách. Podporované mohutnou oblačností, takže čekáme strašky nejen dešťové, ale i vlakové a další dopravní tragédie. Po přepnutí myši na druhý obrázek vidíme nádherný pás vysoké radiace, který po zemětřesení v Dukovanách postupuje přes naše území a ovlivní počasí zejména ve večerních hodinách. Co z toho vyplývá? Ve večerních hodinách očekáváme teploty minus 80, při vyjasnění minus 120 stupňů pod nulou. Ovšem to je stav přechodný, protože v ranních hodinách očekáváme teploty plus 50 stupňů. Jediné nebezpečí, a to už nám ukazuje i náš sněhuláček Špindleráček, je pad strašlivých lavin, které likvidují vesnice a města, a v nížinách potom strašlivé zaplavy na celém území naší republiky. Já vám přeji příjemné vykročení do dnešního dne. No jistě, ale než vyprší náš vysílací čas, tak ještě přehled z denního tisku. Mateří douška, 4 lístek, úplně nové věci. Mateří douška. Veselý den do školy s napsanými úkoly. Tato informace má pro mě cenu zlata. 4 lístek. Fifinka kupuje Bobíkovi nový oblek, ten se do něj nevejde, protože je jak prase. Tolik tady přehled z denního tisku, no a při zítřejším vysílání Studia 4 s některými z vás naschánou. Cestopisných románů, knih i filmů známe nespočet. Je to natolik oblíbený žánr, že nesmí chybět ani v naší programové skladbě. Naše redakce zahraničního vysílání odkoupila zajímavý snímek slovenské provenience s názvem Splet s nějakou pod pazuchou. Vydejte se tedy spolu s námi na daleké cesty. Už od mladí som túžil stať sa cestovateľom. Robota ma nelákala, doma ma prezývali nedožrancom a ani v krčme už mi nechceli na sekeru naliať. Nuž, rozhodol som sa pobrať sa do sveta. Veď svet je veľký a za Žilinou sa rozprostierá obrovská nespoznaná Ázia. Pravdu povediac, doma ani veľmi neľutovali, že odchádzam. Dokonca za mnou aj skaly hádzali. V mojej rodnej krčme boli môjim plánom nadšení a veľmi úprimne a radostne mi všetci zaželali šťastnú cestu. A prišli sa rozlúčiť napokon aj moje frajerky. Agneša, Terka, Beátka, Katka, aj susedovi Zanča. Prešiel som hory aj dolí, Tatru aj Fatru, za ktorými leží rozprávková Bratislava. Na Dunaji som si požičial čln, a po mesiaci veslovania som sa priblížil k neznámej, zabudnutej zemi. Dojala ma predstava, že od časov Mórica Beňovského budem prvým Slovákom dobyvateľom. Vedel som, ako sa zachovať po pristatí, že mám zapichnúť vlajku, vykynožiť domorodcov a vyhlásiť sa guvernérom.
rozhodol som sa a prijať meno Móric II. Víťazoslav. Smelo som vyskočil na breh s vedomím toho, že práve tvorím dejiny. A bol som hlboko dojatý. Objavenú pevninu som napokon pojmenoval Nové Štrbské Vráble. Vystúpil som na najvyšší vrch, zapálil vatru zvrchovanosti. Vykynuženie domorodcov som zatiaľ odložil na druhý deň, lebo som bol po ceste trocha ustatý. A tak som prvý deň na mojom ostrove pokojne zaspal. Ráno ma zobudil spev vtákov, vôňa kvetov, ale najmä čarokrásna kvetina, ktorá sa ku mne lahúčko skláňala. Nebola to ani kosodrevina, ani čučoriedka. Zrejme som objavil celkom nový druh. Najmä by ma zaujímalo, z čoho v tomto suchom a pomerne nehostinnom prostredí asi žije. Stopy domorodcov som nikde nevidel, a tak som sa pobral k nádhernému horskému plesu, kde som sa napokon vyumýval v studenej, no kryštálovo čistej vode. Nedaleko som objavil plody ďalšej exotickej rastliny. Malé, ovalivasté, no nebol som si istý, či sú zrelé, tak som ich radšej odhodil. Veru, čudné rastliny. Škoda, že som si ich neodložil na domorodcov. No nič. Na miestnych primitívov bude azda valaška stačiť. V živote cestovateľa sú chvíle krásne a slávnostné, no sú aj chvíle námahy, nebezpečenstva a utrpenia. Obraz, ktorý sa predo mnou otvoril, nebol veľmi prívetivý. Po 7 dňoch cesty som bol už trocha ustatý, keď som zbadal čosi zvláštne. Prvé svedectvo prítomnosti človeka. Aký osud asi stretol tohto nebožáka? Horúčava bola strašná, borovičky v plecňaku ubúdalo a na mne sa začali prejavovať prvé známky únavy. Počul som aj, že sa ľuďom v púšti robí voláka Fatra Morgana, ale pravdu povediac, som si ju predstavoval troška inak. Napokon som zbadal jednoho domorodca a tak som sa smelo opýtal. Prosím vás, nemáte kúštik torty a pohárik šampanského? Nie, ja mám dnes narodeniny. To bolo moje prvé stretnutie s domorodcami. Keď už som strácal nádej, narazil som na akýsi čudesný predmet, vyrobený ľudskou rukou, zrejme kultovný predmet ich primitívneho náboženstva. A potom, čo som zbadal, to bola primitívna osada domorodcov. Ako asi príjmu nového guvernéra. Rozhodol som sa pre demonstráciu sily pri prvom stretnutí. Reagovali ustrašene, no pokojne. Z ich hadlamatilky som pochopil, že v dedine je voláky dom, ktorý prezývajú Kolumbusov. Veľmi som túžil stretnúť sa s mojím kolegom Alfredom Kolumbusom, objaviteľom Afriky, ktorý ju objavil, tuším, že roku 1945. Došiel som k domu, búšil som na vratá, vyše 4 razy, a napokon aj valaškou, no nikto neotváral. Asi nebol doma. Nuž, zastavil som sa v prvej ubohej chatrči. Bola to krčma. Predstavil som sa ako nový guvernér. Požiadal som o niečo menšie na zub. V tej dobe už som relatívne dobre zvládol ich primitívny jazyk.
Bolo vidieť, že sú šťastní, že môžu pohostiť svojho hodnostára. Halušky a žinčicu mali síce studené, ale snahu im neslobodno odpierať. Chystal som sa aj zaplatiť, aby videli, že u nás platia zákony rovnako pre každého a platil som tým najtvrdším platidlom, aké existuje. Zdá sa, že moju veľkorysosť neveľmi ocenili a určitým spôsobom ma aj prinútili z mojej zeme odísť. Ale ja sa vrátim a so mnou príde zákon. Obedujem zemiaky a vyprážanú rybu, pozriem telku, je tam rytmik a zas nemá chybu. Prosím, Miro, nezabudni, však si kamarát. Gotwaldovú pesničku si vypočujem rád. Fero Kovač z Nitry. Fero, nech sa páči, Peťo Gotwald. Ďalší list nám poslal Pavol Štrkáč z Popradu a dostáva od nás tohto country koňa ako darček. Píše nám, hudba country, tá je moja, zahraj niečo pre kovboja. Michal Tučný, môže byť? Čo povieš, Mišo? Snad som si zmýlil odjezd vlaku. Měl spoždění snad stovky lahat. Já měl namířeno k táborákům, co měl se konat naposled. A místo něj kouř z nákladňáků mě v tomhle koutě přivítal. A louky plný paniláků, skrz který slunce prosvítá. Tak přijíždí poslední kombajn, vítá ho celá kapela. Kombajnér Loj za líně slézá, k šiltovku vráží do čela. Tak přijíždí poslední kombajn, tempo má vpravdě hle míždí. Družstevní kráva Lojzu vítá a pak ho kopne do hýždy. Kopalistov z všakovakých mest dedin. Každý má iné písmo, ale rovnakú tému. Sagvantofy. Nezvyší nám nič iné, ako si vypočuť jednu jeho tvrdú pecku. Aj keď teda neviem, čo je tvrdšie, či metalika, alebo tofy. Azda Tofi.
cizí tvář a cizích očí pár. Nedoufám, že ještě šanci mám. Noc je lhář, z tvých slibů zbyl jen cár. Nevnímám a cítím, že jsem sám. Touhy prchavý jsou, sny nám do očí lžou. Touhy prchavý jsou, jak stín za tebou jdou. Touhy prchavý. Zaujímavý list cudzokrajnou známkou s pečiatkou do zahraničia nám došiel z Prahy. Okrem iného aj táto fasa kukuričná bábika, že vraj moja upratovačka aj so smetákom. Písateľka sa pýta, Miro, koľko je ti rokov? Už mi lásko není 20 let. To isté spieva aj Jiří z Možek. No a čo darček? Ta-ta-da-da! Či máš rada opice, jedna ti dojde poštou. Vraj sa volá Bubo. Už mi lásko není 20 let, už mi není ani 25. I když to moc krásná léta jsou, nebral bych je ani náhodou. To se jenom pro mě točil svět. Co jsem neměl, to jsem chtěl mít hned. A to, co měl jsem, to jsem dával dál. Rád jsem sázel, snadno prohrával. Čas otupí i ostrý břít. Když tebe mám, co ještě můžu chtít? A s láskou nehodlám už vabank hrát. Když ti kot hodím, měl bych vážně brát. Čas ten otupí i ostrý břít. To, co mi dal, to si zas může vzít. Proto se neptám, kdy se probouzíš, jestli jsem to já, o kom právě sníš. Na, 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 na. Na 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 na. Už mi lásko není 30 let. Už mi není ani 35. A že to moc krásná léta jsou, říkal jsem si, ať mi zůstanou. To se kvůli tobě točil svět. Tebe učil jsem se naspaměť. Myslel jsem, že spoustu času mám. A že už vůbec nikam nespěchám. Čas otupí i ostrý břít. Když tebe mám, co ještě můžu chtít? A s láskou nehodlám už vabank hrát. Když ti kot hodím, měl bych vážně brát. Čas ten otupí i ostrý břít. To, co mi dal, to si zas může vzít. Proto se neptám, kdy se probouzíš, jestli zůstaneš, nebo odcházíš. Na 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 na
proto se neptám, kdy se probouzíš, jestli zůstaneš, nebo odcházíš. Jestli zůstaneš, nebo odcházíš. Ča, ča, ča. A to už byla posledná pecka. Takmer som zabudol. Píšte na známu adresu Asmolová 23, lebo tieto trblietavé kompakty čakajú len na vás. Čaute, dovi. Milé deti, je tu čas na vaši pohádku. Dnes máma babička Aneška poví další pokračování roztomilého příběhu dvou maličkých dinosaurků Jiříka a Juříka. Tentokrát, jak Jiřík a Juřík hlídali domeček. Dobrý večer, milé děti. Jestli pak jste nezapomněli na vaše dva malinké kamarády Jiříka a Juříka, i oni na vás mysleli. Ještě už jste nedočkaví, co zase ti dva nezbedové natropí. Byl krásný sluný den. Co den? Praden. Od časného prajitra svítilo prasluníčko. Voněly přesličky a odevšad se ozývalo veselé štěbetání ptaku ještěrů. Mrcho. Česká tabule se pomalučku vrásnila. A co Milešovka? Ta plivala kameny a lávu až k Moravské Ostravě. No krása pohledět. Jak by taky ne. Do vyhnutí dinosaurku zbývalo ještě pěkných pár milionků let. Jiřík a Juřík vesele skotačili před svým domečkem, chytali latimérie a svými ostrými zoubky štípali obrovité kmeny přesliček na polínka. Neslyšel jsi něco, Jiříku? Ptá se Juřík, který právě kladl vajíčka. To je něco většího, říká Jiřík. A měl pravdu. Spoza lávou rozhaveného řípu vyskočil 20-tunový neposedák, Rexík. Jdeš si s námi hrát, povídá Jiřík. Ale kdo popovídá, Rexík? Nemám dnes nic k obědu. Tak jsem si řekl, že bych vás mohl stláskat na posezení. Aby si se zlou nepotázal, povídá odvážný Jiřík Rexíkovi. Ale než to stačil dopovědět, zakousl se mu Rexík do hřbetu. Pomoc, dusím se, volá nešťastný Jiřík. Juřík hned pospíchá svému kamarádovi na pomoc, mávne svým bodlinkami opatřeným ocasem a jednou ranou přerazí Rexíkovi nohu vedví. Auvej, křičí Rexík a pařádkem způsobí Juříkovi ošklivou tržnou ránu na boku. Už toho mám dost, povídá Jiřík a v nestřeženém okamžiku prokusuje Rexíkovi hrdlo. Když vidí to množství krve, jak neudržení. Zatímco Jiřík odtahuje torzo mrtvého Rexíka do baráčku, Jiřík se otáčí. Co to děláš, Jiříku? Tak no prosím, co vyvádíš, takhle se dětem líbit nebudeš, no. A, neudělalo mi to nic. Snad je nějaké bezvýznamné vnitřní zranění, no. No nic, děti, běžte hezky do postýlek se vyspinkat, protože zítra nás čekají daleko horší a větší bestie. Jsou dny, kdy přes veškerou snahu ztrácím sebekontrolu. Stačí požít potraviny nevalné kvality, sklenka kalného piva a kritické chvíle jsou tu.
co si počít? Živočišné uhlí? Proč? Jsou tu nové plenky Bombers. Vždy mi dodají pocit většího bezpečí, sucha a čistoty. Vidíte, a dnes se jdu dokonce klouzat. Wow! Plenky Bombers, novinka na vašem trhu. Vypláchnout? Dnes vám představím novou zubní pastu Dentašlus. Přednosti této nové zubní pasty si předvedeme v malém pokusu. Jedno z vajec si důkladně vyčistíme, opláchneme a obě vejce si ponoříme do roztoku, který svým složením připomíná prostředí ve vaší mordě. A výsledek vidíte sami. Pro mě je budoucnost chrupu mých blízkých důležitá. A co pro vás? Dentašlus. Kterému privatizačnímu fondu důvěřujete? Já už jsem se rozhodl, z první vlny mi nedali nic, do druhé jdu také s nima. Horvát. Kdo zklame jednou, zklame i po druhý, Horvát. Ale nemohl si to americké, ne? Horvát. Kdo liže, ten krade. Věď, broučku. Horvát. Věřím na neserióznost a nečestnost. Horvát. Horvátské investiční fondy. Večer, vážení diváci, uvádíme první večerní košer zprávy. Včera vyvrcholilo úspěšné vojenské cvičení našich a nizozemských vojáků. Po procvičení osvobození rukojmích následovala ukázka boje o osadu, které se zúčastnil i tým novinářů. Souběžně s tímto cvičením probíhá i společný výcvik vyšších důstojníků s názvem Guma 94. V důsledku dvojího výkladu rozkazů našich a nizozemských generálů dvě nizozemské divize úspěšně obsadily nejen osadu, ale vzdal se Hradec Králové. V současné době se obě divize úspěšně probíjejí směrem na Olomouc. O průběhu bojů vás budeme ještě informovat v následujících relacích. V souvislosti s územně správním uspořádáním republiky se včera v Dolních Věstonicích sešel sněm Moravské národní strany. Před závěrečným usnesením byl také navržen stínový moravský kabinet v sestavě Dřímal, Kopčem, Kryčer, Mamutík a Veverčák. K dalšímu kolu mírových rozhovorů o urovnání konfliktu v bývalé Jugoslávii se včera v Ženevě sešli oba zástupci všech tří znepřátelených stran, Lord Owen a Thorvald Stoltenberg. Oba účastníci jednání, zejména Lord Owen, vyjádřili spokojenost s průběhem jednání a dosaženými úspěchy plynoucí z této vrcholné schůzky. Znepokojující jsou pouze pokračující boje v okolí měst Dubrovník, Rakovník, Vukovar a Samovar. Zatímco u nás lustrační aféry postupně utichají, pokračuje v zahraničí odhalování konfidentů naší neslavně proslulé STB. Bílý dům je otřesen zjištěním, že i současný americký prezident Bill Clinton. Na podnět amerického prezidenta včera kongres schválil zvýšení vojenského kontingentu v Somálsku. Operace na dopadení generála Aidida s krycím názvem Černý dědek má být úspěšně ukončena v nejbližších dnech. Asi. Možná. S aktuálním šotem ze Somálska se nám přihlásil náš zpravodaj České televize Jan Martinek.
V exkluzivním rozhovoru jsem se zeptal přímo pro následovaného generála Aidida, jak reagoval na zvýšení kontingentu amerických vojáků v jeho zemi. Generál Aidid vřele poděkoval americkému kongresu za tuto potravinovou pomoc v Somálsku. Jan Martinek, Česká televize. Stop, dobrý. Končíme, dobrý. Bon. Při včerejším zasedání spolkové vlády v Bonu neznámý vandal zcela zdemoloval 4 vládní vozidla. Zcela zničil automobil spolkového prezidenta von Weizsäckera. Útoku pachatele nezůstalo ušetřeno ani vozidlo spolkového kancléře. Jemuž výtržník vyfoukal kola. Včera odpoledne z ruzinského letiště odcestoval český premiér Václav Klaus na oficiální návštěvu Severní Afriky. Příspěvek z této zahraniční cesty nám zaslal náš zahraniční zpravodaj. Obyvatel Egypta dnes přivítali českého premiéra Václava Klause. Cílem návštěvy jsou bilaterální dohody o obchodě a spolupráci mezi oběma státy. Po příletu do Káhery odjeli oba premiéři kolonou vládních vozidel na pracovní oběd. Položil jsem několik otázek i egyptskému premiérovi. Pane premiére, cesty politiků jsou klikaté. Jak jste se dostal sem? Já jsem povedal, že se vrátím o funkci premiéra, ano. Nepovedal jsem, kterého státu. Tu v Egyptě se uvolnilo město premiéra, zvolili ma. Lebo som ponúkal ekonomické riešenie tejto zemi, ano tým, že vybudujem vodnú elektráreň Cheopsovou Fehervar tu na Sahare. Nemyslíte si, že pro tejto stavby by bol třeba lepší Eufrat nebo Tigrit? Títo ministri nebudú ovplyňovať rozhodnutie premiéra, no to je definitívum. Pane premiére, myslíte si, že jednání s Vladimírem Mečarem budú užitečné? Znamená přece jeho neústupnosť a neochotu k jednání. No, já myslím, že dobrým výchozím bodem znát svůj protišek v Egyptě. My se vlastně známe z řady jednání a dělat takovéto závěry je minimálně nefér vůči němu. Myslím, že vy, novináři, byste se nad sebou měli skutečně vážně zamyslet. Spolu s našimi vojáky do centra bojů v Iráku přicestoval ex-ministr zahraničí Jiří Dienstbier, aby spolu s krizovým štábem zjistil, zda irácká armáda vlastní atomovou zbraň. S reportáží se nám hlásí opět náš zpravodaj Jan Martinek. S vojenským kontingentem amerických vojáků jsme právě na území Iráku, kde ve 3.15 místního času byla obnovená operace Pouštní bouře. Cílem útoku a celé mise je zjistit, zda irácká armáda v čele se Saddamem Husseinem vlastní atomovou zbraň. Dále, Horku, ty jsi v brzdišek s parníkem člověče. Jedi dál, když jak to lítej, to plásme. Zkoumej se radši, když se zašijí. Ze sdělení, které exkluzivně naší televizi poskytl generál Schwarzkopf, vyplývá, že pokud iránská armáda tuto zbraň má, pak se to jistě v nejbližších dnech ukáže. Bacha. Šlupka. Martinek, Česká televize. Stop, dobrý. Dobrý, pojďte. Vyděláno. Jsi šeškárno, člověče. A to zažrali, i s navijákem. Tolik tedy událostem k zahraničí. No a se sportovními novinkami je už připraven Jaroušek Penalta. Včera se odehrálo kompletní kolo kanadsko-americké NHL. Nás zaujal zápas mezi jágrovými tučňáky a čikáckými bůvoly. Za stavu 2-2 v první třetině jeden z tučňáků udělal myšku před brankářem soupeře, jednomu z bůvolů, který ho za tuto v úvozovkách prasárnu zbil jako hada. Přidali se i ostatní, kteří se bili doslova jako koně.
Rozhodčí zprvu koukali jako vrány. Jejich počínání připomínalo spíše slony tančící v porcelánu. Hokejisté nejsou z těch, kteří mají holubičí povahy. Pustili se do rozhodčí jak kohouti a ti odcházeli jako zmoklé slepice. Zápas se nedohrál a hokejisté pustili hrací plochu jak spráskaní psi. Celý případ dořeší hokejová federace, která rozhodně nestrpí obdobná zvěrstva. Na atletickém mítinku ve španělské Seville včera proběhl závod mužů v chůzi na 50 kilometrů. V úporném vedru si nejlépe vedli domácí borci. Hned po startu se od hlavního pole oddělil jeden z favoritů, Španěl González, a zdálo se být rozhodnuto. Ke zvratu došlo až na stadionu v cílové rovince, kde se Gonzálesovi obnovilo staré zranění z loňské sezóny a půl metru před cílovou páskou si velice bolestivě vykloubil prdel. A nyní pospěšně do dějiště zimních olympijských her v norském Lillehammeru. Na pořadu třetího dne byl hned dopoledne odstartován závod sankařů na ledové dráze v Jeviku. Šlo o dvojčlenné posádky, mezi nimiž nechyběli ani obhájci zlata z Albertville, Němci Jürgen Wassmeier a Hans Scheise. Ale věřte nebo ne, zázraky se děly. Co se všechno odehrálo, uvidíte v našem sestřihu z finálové jízdy. A tady už vidíme německé obhájce zlata, kteří si připravují optimální polohu na saních. A hned vedle nich je ruské duo Burlakov a Mužikin, kteří úpravami výstroje a vůbec materiálním vybavením vzbuzovali v odborných kruzích spíše posměch než obavy z vážných soupeřů. No a to už je samotný start. Ani tady se nezdálo, že by Rusové měli v něčem navrch, i když raketový start už mnohé napověděl. Nejprve si takto velice krásně vychutnali Němce, poté dokázali ještě neuvěřitelně zrychlit, takže jisté problémy měly i naše kamery. No a pak ještě drtivý finish, který znamenal nejen vítězství, ale i olympijský rekord. Co tomu říkáte, paráda, že? Takže zlato putuje na Sibiř. Tím ale bohatý program v norském Lillehammeru zdaleka nekončil. My jsme se těšili na další dva závody, kdy jsme měli želízka v ohni a všichni jsme doufali v medaile. Nejprve se podívejme na královskou disciplínu, totiž na biatlon, kde naše barvy hájil Bohumil Chromý z oddílového klubu Tabák Kutná Hora. Po kratičkém sjezdu na 20. kilometru přišlo mírné stoupání, kde se ukázala špatná práce servismanů, na kterou Bohouš tolik upozorňoval. Neodhadli totiž počasí a vůbec nepočítali s novým sněhem. Zbývalo se tedy zaměřit na tradičně bezchybnou střelbu. A zatímco ostatní týmy dobře běžely a ztrácely právě na střelnicích, u nás to bylo naopak. Střelba vyšla bezchybně, ano, krásný zásah. Ovšem, tříhodinovou ztrátu už bohužel nenapravila. Myslím si, že ve staji servismenů po tomto zkaženém závodě budou padat hlavy. Škoda, ale nakonec velice, velice slušné 38. místo. Ale pojďme se podívat, jak se dařilo našim skokanům na můstku P90. Po prvním kole, kdy se našim vůbec nedařilo, přece jen uvízl v první desítce jeden z našich, a sice Ladislav Mlhoš. Vychutnejme si, jak se mu dařilo v kole druhém. V skokanském sektoru se spikla nejen žiry, ale snad všechny přírodní živly. Poslednímu z našich, který ještě mohl dosáhnout na medaili, se můstek po prvním skoku zdál enormně vysoký. Nesnad ze strachu, ale pro jistotu mu na lavičku pomáhá jeden z kolegů z realizačního týmu. To už je několik málo okamžiků před samotným skokem. Krásná studie lyží, bojové barvy, povolený doping, brýle a závěrečná koncentrace. Přišla zelená. Láďa se rozjel a už v téhle chvíli, vážení přátelé, to bylo neuvěřitelné, měl 90,5 km v hodině na jezdovou rychlost. Ovšem nyní žiry začarovala. Přišla červená, přišel led, samotný dopad, krásný telemark, ovšem bohužel skok poněkud na regulární. Ovšem díky žiry. Takže tak nedopadl Láďa Mlhoš.
Tímto husarským kouskem nakonec Ladislav Mlhoš obsadil krásné 45. místo. Třetí skončil Francouz Prey Bizarant, druhý Finn Hanu Makrille. Dekorování vítězů však musela jury odložit na zítřek, protože suverénní vítěz Nor Espen Bredesen zatím nepřistál. Dnes jsme se tedy medaile nedočkali. Co naplat, ale olympiáda je i za 4 roky. To už byla poslední dnešní informace. Přeji vám příjemný zbytek večera. Šalom. Vážení diváci, nyní již všichni bez pochyby čekáte na závěrečný díl oblíbeného seriálu Emmanuel. Zopakujme si ve stručnosti děje předchozího dílu. Emmanuel se vrací spolu s Patrikem z báječné dovolené s Bahem. Doma je již čeká zpráva od Olina, že si Jacquelinina vernisáž v San Francisku odkládá o 2 dny. Tato skutečnost hraje do karet k Sindlovi Helmutovi, který domlouvá celou transakci bez účasti Patrika a snaží se ho v Emmanuelových očích znemožnit. Emmanuel hloupě uvěří lžím k Sindla Helmuta, zejména poté, co mu Olin vše potvrdí. Podle rčení důvěřuj a neprověřuj si chce Emmanuel vše ověřit u Jacqueline, kterou nezastihne v hotelu. A tady začíná děj závěrečného 312. pokračování. Kanál Izor 1 uvádza produkcia, to nevím, hrajú, zase nevím, stavba, hudba, strih, kamera, režia, show Blba Koziho. To som ja. Prvý diel Veselé narodeniny. Mamička, nevieš, koľko je hodín? Neviem, kukučka ešte nevybehla, ale ešte nebudú 2, lebo deti ešte nedošli zo školy. No čo keby nebodaj boli po škole? To sú stále 2 hodiny? Na tým som nerozmýšľala, napriek tomu sú po škole každý druhý deň. Tak si zajtra stráž hodiny. Či chceš byť bez obeda, Somár? Na čo byť lenivý, pozriem si svoje hodinky. Mamička, vieš, koľko je? Neviem, miláčik, pečem zajaca. Sú po škole. A už dlho? Nazdávam sa, že hej, lebo vonku už je tmá. Á, preboha, môj zajac. Už ste doma? Mamička, otcino, už sme doma. Hádam, že mi ako minule nepoviete, že ste mali kreslenia a portretovali ste mesiac. Budeme sa ísť hrať, musíme si ešte mať čo vybaviť. Áno, a čo ruky ste si vyumývali? Najmenej pol hodiny. Stavali sme v káleži pred domom priehradu. Mm-hmm. V poriadku. Sme v bratislavskej Samoške. Pýtame sa ľudí, aké žuviny žujú? Čo ja viem, bez cukru. A čo vám na nich vadí? No čo, skoro sa vyžujú, no strácajú rýchlo chuť. A skúsili ste už novú žuvačku Pazmek? Nepoznám. Nech sa páči. Chutí? Čo? Nič necítite, v poriadku. Žuvačky Pazmek nemôžu stratiť chuť, lebo ju nemajú. Žuvačky Pazmek vyrába Duslo Šaľa. Šampón. Kondicionér. Bráci rozprchy 2 lavičky? Ja tedy ne. Je tu nový šampón. Šampón nesme na mokré vlasy, důkladně ho vetřeme až ke kořínkům vlasů, které odumírají a při rozčesávání nekladou sebe menší odpor. Nový šampón Vindal Vlasům je malý zázrak pro vaše vlasy. Zkuste ho i vy. Vindal Vlasům. Šampon a leštěnka v jednom.
Marlborough. Marlborough, svět je v vašem pokoji. Hele, teď tequila. Já už jsem vypropouštěl. Počkej ti. Bohláš to. Ty už teď pomtu nečuchneš. Počkej. Ještě dostanu kazour. Teď tequila. Jeden doušek stačí. A teraz si súťaž pre čitateľov. Otázka prvá. Americký prezident je za A. Reagan, za B. Clinton, za C. Soma. Napíš C, miláčik. Áno, C. Otázka druhá. Za predchádzajúcu odpoveď C je za A. 1 rok, za B. 2 roky, za C. lebo 5 rokov kriminál. Čo by som tu sama 5 rokov robila? Napíš A. Ačko. Otázka tretia. Väznica Alcatraz je na ostrove za A. u New Yorku, za B. u San Francisca, za C. nad Ohří. Billy, dones mi učebnicu zemepisu. Prečítaj si radšej nový komiks. Tu ide o $1,000, daj mi tašku. Ideme na polovicu. Ja ju nemám. No ako dlho navštevuješ školu bez aktovky? Zajtra to bude prvý deň. Čo? A kde si ju nechal? Zabudol som ju v autobuse. Však chodíte peši, nie? Čo, práve. Tak toto klamstvo ti teraz priveľmi nevyšlo. Mamička, môžeš na chvíľočku? Ak mi zajac nezhorí, ale iba na chvíľočku. Tak povie mi niekto, kde vlastne budem zatvorený? Napíš B, to je najbližšie. Aspoň nebudem musieť vláčiť pomaranče až do New Yorku. Dobre, Bčko, áno, ďakujem. No a rovno zavolám do redakcie. To je čo? Wow. Dobrá je. Ocino, ešte štvrtá otázka. Narodení máš za A včera, za B dnes, za C zajtra. Hrnem do roboty, nebodaj A. A, B. Veľa šťastia, ocino. Veľa šťastia, ocino. Veľa šťastia k narodení nám. Veľa šťastia máš, ocino. Tak to je ten tvoj zajac, ale prefíka nám. Ďakujem, miláčik. To je voľňa. Tak, to som zvedavý, čo som... Á, papuča, aká pekná. To som zvedavý, čo som dostal od Bila. A... Ó, na druhú nohu, no tak to je... to som nečakal. A viete, viete si, ani neviete si predstaviť, ako veľmi som ich potreboval. Ja som to povedala. Ocino? Áno. Dal by si Billovi $10? A čo, zasa sa vlámal do riaditeľa? Nie, on zastavil aktovku a my mal peniaze na tvoj darček. Počkaj, niekto zvoní. Pán Kozy? Mám tu $1,000 z redakcie. $1,000? Tak to je fantastické. Áno, ste jediný výherca. Ďakujem veľmi, prosím. Dovidenia. Dovidenia. $1,000, no tak to je fasam. Vieš čo, na budúce si radšej nájdi druhú zastávaren, tá to je rok od roka dražšia, áno? Tu máš tých $10. Akých $10, ty somar? Však si povedal, že ideme na polovinu, nie? Smiel. Mm.
Dobrý den, vážení televizní diváci, vítejte v našem studiu BS Teleshocking. Michaili, co máš dnes pro nás nového? Jené, chodíš na velké páteční nákupy? Samozřejmě. Všechny tašky, plátěné, kožené, anebo iglitové, můžeme prostě vyhodit. Jak je to možné, Michaili? Je to nový výrobek firmy BS, plně automatizovaný, samočinný HF750. Skvělé, Michaili! Můžeš nám ve stručnosti představit přednosti tohoto nového výrobku firmy BS? No jistě. Váš HF750 nelze odcizit, neboť má nejnovější bezpečnostní alarm. Kromě toho všechny jeho funkce řídí nejvýkonnější super mikroprocesor. Další jízdy na nákupy vám zpříjemní BS radiomagnetofon s možností připojení BS telefonu. A co skrývá HF750 uvnitř? Neuvěřitelné. Je to BS pračka, která vám zejména při zimních pojišťkách vypere třeba i škaredě zaneřáděný kapesník. Úžasné. A to vše za plného provozu. Z hlediska bezpečnosti jízdy je tu i ABS systém. Tomu říkám nářez. Nový HF750 má 756 zlepšení, nebo 758? Zavolejte nám hned, dokud jsou na skladě. Vážení diváci, první den vysílání soukromé televizní stanice kanál IZER 1 končí. Věřím, že jste se při našich pořadech bavili stejně dobře jako my. Zachovejte nám přízeň a při příštím vysílání se těším s vámi na shledanou. Kanál IZER je tu pro vás.